Dobrý den. Oslava Mladeže je jako každoročně na Klasovicích v Rožovině. Letos to tak krásně vyšlo, že je vlastně 8. i na neděli, tak za to jsme moc rádi. Mám velkou radost, že jste přišli takhle v tom velkém počtu. Při této příležitosti bych jsem chtěl poděkovat nejenom za sebe, ale za všechno chlapské pokolení, za to, co pro ty chlapy děláte, co děláte pro naše děti, pro vnoučky. A myslím si, že to taky není úplná samozřejmost a že si za ty starosti a za tu péči zasloužíte velké poděkování. Myslím si, že měli radost i z vystoupení mateřské školky v Bušanovicích, která sem taky každoročně přijde a potěší babičky, maminky a tety. Tak zpěváci, pojďte ke mně, já vás odměním. Tak, na všichni se dostane, nebojte. Tak, tady jeden. Druhý. A nezapomeňte něco říct. Ani samozřejmě MDŽ bez sladkostí nejde, takže na stole jsou i sladkosti. Sladkosti pekla Eva Šafránková z Tvrzic a paní Frková z Kolanína. Největší poděkování patří Jitce Bartunkovi, protože tato všechno organizuje a bere si největší krajíc práce na tuto oslavu.